Vážené kolegyně a kolegové, vítám vás v dalším webináři projektu SIPO. Jmenuji se Jiří Nekola a budu vás dnešním webinářem provázet. Dneska chceme navázat na webinář, který se věnoval problematice hodnocení prvního pololetí po návratu žáků z online výuky. Odkaz na něj najdete pod videem. Dnes jsme v podobné situaci. Žáci se postupně vrací formou rotační výuky zpět do školy a jednou z otázek, kterou musí učitelé řešit, je hodnocení žáků. V dnešním webináři bychom se rádi věnovali problematice průběžného hodnocení a aktuální situaci na školách. A v dalším webináři bychom se mohli podívat na hodnocení závěrečné. Mým dnešním hostem je Karel Minařík, ředitel ZŠ Partizánská Česká Lípa a člen stálé konference ředitelů projektu SIPO, která byla zřízena v rámci našeho projektu na podporu managementu škol a je garantem této vlastní podpory. Zdravím vás, Karle. Krásné dobré odpoledne z České Lípy. Jiří, zdravím i vás a všechny diváky našeho webináře. Návrat na rotační výuku, nebo spíš návrat zpátky do školy pro první stupeň, si myslím, že jsme zvládli obstojně jak po organizační stránce, tak po všech těch stránkách, které jsou s tím spojeny, nastartováním, opět vyučování a podobně. Žáci se rozhodně těšili a přestože si uvědomujeme, že ty podmínky nejsou pro ně úplně komfortní a nejsou komfortní ani pro naše učitele, tak to očekávání, ta potřeba sociálního kontaktu a potřeba být ve škole je asi silnější a ty první dny ukazují velkou euforii a velký optimismus jak ze strany žáků, tak ze strany učitelů. Děkuju moc. Myslím, že optimistický přístup je základ budoucího úspěchu, ale pojďme se věnovat hodnocení, které je tématem dnešního webináře. Ministerstvo školství vydalo metodické doporučení k návratu žáků do škol, které se mimo jiné právě i problematiky hodnocení týká. Já bych se nejprve zeptal na tu dobu online výuky a teď se nám ti žáci vrátili a chtěl bych se vás zeptat, Karle, na to, jestli má mít už teď průběžné hodnocení, na průběžné hodnocení vliv to, co se dělo v online výuce, vliv těch rodinných podmínek, možností, připojení a tak dále. Ta otázka je velmi dobrá a je velmi složité na ní najít univerzální odpověď, která by mohla sloužit jako zásadní a základní recept. My si musíme uvědomit, a já věřím tomu, že si to všechny školy uvědomují, že ta distanční výuka se odehrávala v úplně jiné škole, než na jakou jsme zvyklí prezenční. My jsme zkrátka vybudovali virtuální školy, kde platili jiné metody, jiné formy práce, jiné zásady a také samozřejmě jiný způsob hodnocení. Protože to, na co jsme zvyklí z prezenční výuky, tak nemohlo fungovat, vzhledem k tomu, že ty podmínky byly natolik specifické, že by to hodnocení neposkytlo tu zpětnou vazbu, kterou žákům přece poskytnout má. Zároveň jsme v nějakém procesu, ti žáci prošli procesem, který ale neměl standardní podmínky u všech stejné. Všichni jsme měli ve třídě žáky, u kterých ten přechod na distanční výuku byl plynulý, byl v pořádku a mohli jsme s nimi pracovat, ale rozhodně jsme měli i žáky, kteří s tím měli větší či menší problémy, ať už technické, nebo to bylo velmi náročné na jejich pozornost a vlastně ty podmínky pro práci. Proto to hodnocení, které se odehrávalo v distanční výuce, muselo mít svá specifika a rozhodně se lišilo a liší od hodnocení, které používáme běžně ve škole. A teď, když se ti žáci vrátili, tak plánujete nějakou známkovací amnestii na první týden, dva, tři, nebo nevím, jak bych to přesněji nazval. Prostě jestli teď hned hodláte známkovat.
Já mám na to svůj, myslím, jako velmi osobitý názor, ale myslím si, že je založený na velmi racionální úvaze a věřím, že pod tím mým názorem by se podepsali všichni pedagogové mého sboru a možná celá řada dalších. Celá distanční výuka a vlastně zpětný návrat do školy ukazuje, že se musíme hodnocením jako takovým komplexně zabývat. Že postrádá možná tu svou logiku a ten svůj dopad. Já to řeknu na zcela konkrétním příkladu. My neplánujeme žádnou známkovací amnestii, ale my jsme se dohodli, že po návratu dětí do škol známky vynecháme. Uděláme školu bez známek. Ono totiž ta známka sumativní hodnotí konec nějakého procesu. Ale my vůbec nevíme, jaký ten proces je, jak ním děti fungují. Děti se přece učí a ta známka zhodnotí nějaký výsledek. Zvládl si to dobře, zvládl si to špatně, zvládl si to výborně. Ale my přece chceme, aby se žáci učili a procházeli tím procesem a řekli, aha, tady mám problém, tady se musím zastavit a tady se budu posouvat dál, potřebuji na to víc času. Známka mi to do jisté míry jako může dát, protože s ní velmi citlivě zacházím. Ale myslím si, že najdeme celou řadu jiných nástrojů, které poskytnou dětem efektivnější zpětnou vazbu. Musím přiznat, že škola bez známek přinesla pro mě poznání v tom, že žáci jsou do jisté míry zdeformováni, pusťte mi ten výraz, ale zdeformováni potřebou získávat známky. Že skutečně my jsme potlačili tím známkováním jejich vnitřní motivaci se učit jenom proto, že se učím, protože chci být lepší, že něco dokážu. Každý učitel dostal otázku, a bude to na známky? A jakmile to není na známky, jako kdyby chyběla ta motivace, která je, ale to je přece špatně. A my s tím musíme pracovat. Distanční výuka to ukázala v celé své nahotě. A rozhodně je teď na nás, jak si tu situaci vyhodnotíme a jak ji zakomponujeme do přístupu školy k hodnocení v té běžné prezenční výuce. A s tímhle ale musí být srozumění vaši učitelé. To bez pochyby, protože učitel je ten, co poskytuje zpětnou vazbu. A učitel je ten, který poskytuje zpětnou vazbu nejen tomu žákovi, ale i rodiči, zákonnému zástupci. A samozřejmě rodiče jsou na známky zvyklí. Oni přece jiný způsob hodnocení neznají. Sami jim prošli a sami byli známkováni jako žáci. Ale položme si, nebo ukažme si jasný příklad. Přinesl jsem ze školy trojku. Co mi řekne trojka? Trojka řekne, že jsem pracoval dobře. Ale já přece nevím, jestli jsem pracoval dobře v tom, že jsem zvládl se dobře naučit teorii, ovládám vzorec, nebo jestli jsem dobrý v tom, že ho umím použít, nebo jestli moje domácí příprava, moje aktivita je jaká. Je to nějaká suma, často velmi zprůměrovaná, která ale neposkytne tu informaci. A teď si vemte, že přinesu domů jiný způsob hodnocení, který mi řekne, teorii zvládáš velmi dobře, ale dělá ti problémy využít v praxi. Rozhodně by ti pomohlo, kdyby si věnoval víc času domácí přípravě, protože tam by se v tom jiném kritériu tvůj výkon zvedl. To už je informace, kterou ale ani rodič, ani žák v té známce nemá. Ale mají v nějakém jiném způsobu hodnocení, nazveme-li ho formativní hodnocení, kriteriální hodnocení nebo cokoliv jiného. Samozřejmě musí s ním být pedagog ztotožněn, protože on pracuje s tak citlivým nástrojem, jako hodnocení je. Jasně, tak to ale znamená formativní hodnocení, o kterém víceméně teď mluvíte, nějaký čas na přípravu i pedagogů. Sám jste řekl, že učitel je důležitým činitelem tohohle procesu. A jak dlouho jste to na vaší škole připravovali? Jak dlouho jste se připravovali na ten přechod k formativnímu hodnocení? To určitě neproběhlo v posledních týdnech.
Určitě ne. My jsme dospěli k, bylo to vyvoláno nějakou vnitřní potřebou, tím, že jsme si uvědomili, že se nám neustále mění nároky na vzdělávání žáků. Mění se podmínky, mění se metody, respektive přibývají nové, objevují se nové, mění se výstupy. My chceme žáky dneska učit něco jiného, než jsme je chtěli učit, nebo než jakého jsme chtěli mít žáka před 10-15 lety. Mění se nové pomůcky, těch přibývá, usnadňují nám práci, posouvají nás. A mění se organizace výuky. Dneska je standardní, že jsou zavedené tandemy, tandemové a podobně. Ale co se nemění? Tak je vlastně způsob hodnocení. To znamená, my měníme proces výuky, měníme jeho výsledky, ale hodnotíme to pořád stejnou metrikou, která je jakýmsi jako historicky daná. A my jsme dospěli k tomuto tomu poznání a nějaké vnitřní potřebě se začít zabývat hodnocením žáku a změnou a možnostmi zhruba na začátku školního roku 2019-2020. Já chci jenom upozornit na jednu věc. Ministerské pokyny metodické se často točí kolem právě pojmu formativní hodnocení. Stalo se to v posledních dnech a týdnech velmi zprofanovaným tématem. Ale zavádění takového hodnocení, tak aby z něho nebyl paskvil, tak vyžaduje velkou trpělivost, vnitřní vývoj té školy, diskuze, práce v předmětových a metodických sdružení, práce s pedagogickým sborem a je to proces. A my rozhodně nejsme na jeho konci, ale jsme v jeho průběhu. A postupně se šíří ty myšlenky a pronikají do té výuky stále víc a víc. Mm-hmm. Je to tedy jistá vaše výhoda, to, že jste se problematice formativního hodnocení, i když to slovo nerad používáte, věnovali už před tím, řekněme, rokem a půl. A když si ten proces představíte, tak co tam bylo nejtěžší na tom, aby se celý ten váš tým sladil a aby hodnotil ty žáky stejně v různých třídách a aby to mělo nějakou návaznost a souvislosti? Tak rozlousknout tyhle ty oříšky je vlastně ještě náš jako aktuální úkol, protože samozřejmě běžný učitel se hájí tím, že jim to tak funguje, on je tak zvyklý, on se vlastně cítí s tou známkou bezpečně, protože jako on má svůj profil žáka, který je pro něj trojkař, který je pro něj čtyřkař a který je pro něj jedničkář. Ale paní učitelka ve vedlejším kabinetě to má třeba jinak. Klade jiný důraz, ale já nepopírám individuální přístup učitele. Já ani neruším známkování, ale já se snažím nastavit a sladit filozofii učitele s filozofií školy. A chci, aby to fungovalo tak, že ano, my klademe důraz na tyhle ty čtyři oblasti, pět oblastí, šest oblastí, které jsou pro nás klíčové. A je úplně jedno, jestli Pepík chodí k panu učitelovi Jirkovi nebo Karlovi, protože oba dva na to mají stejnou optiku a oba procházejí stejným procesem. Není to úplně tak, že nerad používám pojem formativní hodnocení. Já ho používám rád, ale on teď v současné době to může působit jako červený hadr na býka, takže spíš se používám a i mně je bližší v našem pojetí nějaké kriteriální hodnocení, které jsme si zavedli ve škole a které používáme. A to, co bylo nejobtížnější, samozřejmě nejobtížnější bylo a je stále vést pedagogy k tomu, aby si uvědomili, že my prostřednictvím tohodle způsobu hodnocení hodnotíme proces. My dáváme žákovi informaci, kde seš, kam se posouváš a jak se ti daří ten posun. My ho formujeme. On se sám formuje, protože do toho vstupuje jeho vlastní sebehodnocení, kde vlastně já jako chci být. A ta známka, která paralelně může být a ty dva, to dvoje pojetí hodnocení se nevylučuje.
Tak mu ale říká, došel jsi tam a po určité době, kterou jsme si stanovili, tak seš na takovémhle stupni vývoje a záleží vlastně jako hodně na tvé práci, kam se chceš posunout. Tohle je samozřejmě velmi složité, protože učitelé jsou zvyklí známky používat, je to pro ně rychlé, je to pro ně jednoduché, je to pro ně de facto bezpečné. Uvědomit si také to, že formativní hodnocení není slovní hodnocení, což se často teď zaměňuje. A ta zděšená paní učitelka, když jsme se o tom bavili, ona mi řekne, a to mám všem 85 žákům teď psát hodnocení. Já říkám ne, nebo říkáme ne, tak nám to není. Šli jsme nějakou svojí cestou, vyhodnotili jsme si, kde jsou naše silné stránky, kde jsou naše slabiny a vzniklo z toho, jak já jsem předeslal, kriteriální hodnocení, které vlastně kombinuje oba dva přístupy a interpretuje tu známku. Interpretuje to, co za tou známkou je. Což si myslím, že je strašně důležité a klíčové. A tehle ten způsob pojetí hodnocení vlastně odpadá taková ta až absurdní situace, kdy dáte žákovi se práce nepovede, podle těch daných kritérií, které jsme si stanovili pro hodnocení, dostane pětku. A první reakce byla, můžu si to opravit. Vlastně ani ta věta neříká, jako můžu se zlepšit, kde jsem udělal tu chybu, můžu si to opravit, tu pětku, nějakým třeba dobrovolným úkolem, nebo nějakou aktivitou, nebo já se nechám přeskoušet, kdy vlastně popíráme vůbec zase ten přirozený proces toho učení se dítěte, ale my ho stimulujeme a tlačíme ho do toho, aby vlastně on se vyhnul tomu trestu, který v podobě známky dostane. 4, 5 je vlastně trest za chyby, ale chyba je inspirátor, který mě posouvá a říct, aj, dál to prostě nepůjde. Musíš si k tomu sednout a musíme najít spolu cestu, nebo musím někoho požádat, ať mi s tím pomůže. Takže tyhle ty otázky padají v pedagogickém sboru, jsou stále dokola a je to věc, která je v nějakém vývoji, v nějakém procesu. Říkal jste, že se musí učitelé sladit. A kde bylo to sladění, ta harmonizace toho týmu nejtěžší? Na prvním nebo na druhém stupni a proč? Já si myslím, že samotnému se mi ukázalo, že spíše na tom prvním stupni, protože ta kritéria, která my jsme si stanovili a vlastně tu interpretaci těch kritérií, kterou máme, tak neodpovídá potřebám, zejména tomu nižšímu prvnímu stupni a prvním, druhým třídám. Takže ono to není jako osladění, tam se ukázalo, že škola bude muset nastavit a bude se muset zabývat myšlenkou. Pro různé stupně máme varianty, nebo musíme vypracovat varianty toho hodnocení. Na tom druhém stupni máme přece jenom, je to asi trochu jednodušší v tom, že máme nějaký očekávaný výstup. Já používám příklad, učíme žáka řešit problém. Žák umí řešit a hledat scénáře k řešení problému. A mě v tuhle tu chvíli nezajímá, jestli je ten problém rovnice od dvou neznámých, nebo je to souřadné souvětí, nebo je to nějaká zeměpisná úloha a slepá mapa. Je to problém. A já chci a vedu své učitele, aby přemýšleli o tom, jaké způsoby variant ten žák má a využili k tomu samozřejmě ty teoretické znalosti, které já absolutně jako nepopírám. Na tom prvním stupni je to přece ale jiné. Tam ten žák si chce odnést a on je vlastně namotivován na to, že dostane třeba jedničku s hvězdičkou dvakrát podtrženou. To je už jako top výkon, který je, ale je to to, co ten žák přinese se domů, je pyšný, protože to je odměna za tu jeho práci. A tam hledáme teď vhodné nástroje k tomu, abychom nepopírali tohleto, protože to ta známka v sobě vlastně evidentně nese. Já nevím, kolik jste dostal v životě jedniček s hvězdičkou dvakrát či víckrát podtržených.
ještě třeba opořeněný nálepkou, což je jako úplně top. Ale tam, když já budu toho žáka, jenom ho vlastně napasuju a řeknu mu, hele, v tomhletom kritériu teorie třeba to ti nejde, tam máš jako, tak si to ten prvňáček, druháček jako nevezme. Tohle mi vzešlo z evaluačních porad, kdy jsme hodnotili, vyhodnocovali ten systém a učíme se s ním pracovat a učíme se ho znát a učíme se vlastně využívat veškeré možnosti, které nám nabízí a dělají to i rodiče. On ten rodič řekne jako moc fajn, to je dobře, že teď jako mám tu informaci, že musí můj Karlík zapracovat na domácí přípravě, ale ještě stejně jako pořád chce vidět tu známku, aby si to potvrdil, aby jako věděl, že on té trojce rozumí a teď v těch dalších formách hodnocení se možná malinko ztrácí. Ale jak říkám, my jsme na tu cestu nastoupili před zhruba 2 lety, možná 3 lety, když jsme se o tom začali intenzivně zabývat na bázi vedení, ale ta distanční výuka a přechod do téhleté roviny vzdělávání to urychlil. A ukázal nám, že té práce je před námi ještě velká řada. Dobře, pojďme se vrátit k té stávající situaci. A řekněte mi, jestli si myslíte, že formativní hodnocení má pro tu současnou situaci nějaké výhody pro ty vaše žáky. Formativní hodnocení má bezesporu své výhody. Vrátím se vlastně na začátek. My jsme si všichni začali žít a fungovat v nové virtuální škole podle jiných pravidel a tamto formativní hodnocení vlastně ukazuje, jak ten žák v tom procesu je. A ukazuje se jedna věc. Zatímco někteří žáci, kteří se nám třeba ve škole profilovali jako výborní žáci, pracovali v těch podmínkách a fungovalo to, tak třeba nemusí úplně potvrdit ty výkony i v té rovině online výuky nebo v rovině distančního vzdělávání. A zas naopak objevujeme žáky, a je to cenné poznání pro mě jako pro učitele, a vede mě to k nějakému jako sebezpitu si říct, hele, já jsem toho žáka viděl vlastně úplně jinak, ale teď jsem začal pracovat touhletou metodou, začal jsem ho jinak hodnotit já tam vidím jako výrazný posun, u někoho větší, u někoho opravdu markantní a u někoho třeba menší, ale vede mě to k zamyšlení na tom i o principech toho hodnocení, které jsem používal do téhleté doby. Samozřejmě hodnocení zpětná vazba. Ta doba je složitá, ty nástroje jsou složité, my jim dáváme zpětnou vazbu o procesu, který ale je často velmi zdeformován, vy jste o tom mluvil, domácím prostředím, únavou, letargií, která se šíří mezi rodiči, dětmi i učiteli. A to všechno dohromady je velmi, velmi pestrý koktejl, který teď čeští učitelé usekávají po růžkách a musí v tom pracovat. Tak jako formativní hodnocení nemůžeme vnímat, že to je jediná spása a záchrana, že začneme všichni teď krajcvajc formativně hodnotit a tím spasíme současné problémy současného školství umocněného pandemií a toho virového onemocnění. To určitě ne, ale může nám ukázat cesty a ukáže to každému řediteli, každému učiteli, jestli je to pro ně cesta, jestli jsou na to připraveni a jestli mají dost síly si na tu cestu vydat. A protože to je cesta dlouhá, tak to nechce přepálit začátek, ale říct si, teď je naší prioritou, máme na to čas, ale může nám to pomoct. Dobře, vy jste mluvil o těch prvňácích, co si chtějí odnést tu jedničku s tou nálepkou, potrženou dvakrát a hvězdičkou a jak je to s těmi ostatními žáky? Rozumí tomu? Líbí se jim, nebo líbí, vyhovuje jim tenhle způsob hodnocení, i řekněme u té online výuky? Zvykají si na něj, stejně jako si na něj zvykají učitelé. I ten žák, který je v 8. třídě a 7 let byl hodnocen jedničkou, dvojkou, trojkou, čtyřkou, pětkou, tak najednou je to pro ně něco nového. A otázka je, jakým způsobem my mu to hodnocení podáváme, jakým způsobem on je k tomu otevřený, jakým způsobem on vlastně je připravený přijmout tu svou roli a opustit tu
tu cestu, já se učím pro ty známky a já, jako jak já nebudu mít tady jo, nějakým průměru, tak je to špatně. Všichni známe ty případy, že ten žák jako vyzná už svůj potenciál, zná své možnosti a taky jako ví, kdy může vypnout a kdy naopak musí zapnout. Že jo? Ty žáci potom v určitých obdobích školního roku začnou podávat výborné výkony, protože předtím čtvrtletí vlastně prospali v té lavici, když to řeknu nadneseně. Je to proces, ze kterým prochází učitele a také žáci. Já jsem absolutně nečekal a nečekám, že mi to, že to během jednoho, dvou týdnů nebo měsíců, že to přijme ta škola a nebude chtít něco jiného. Rozhodně ne. Dobře, a mluvíte teda vlastně o odpovědnosti žáků. Ano. V tom, jestli jsou sami schopni definovat své silné a slabé stránky. I s tím je formativní hodnocení spojeno. Jak podporujete u svých žáků, u vašich žáků to, aby tohle dokázali? Aby měli odpovědnost za vlastní učení? Ta podpora se hledá především, nebo je nabízena právě v tom, že si vyjasníme kritéria. Co je kritérium té výuky, co je kritérium jeho práce, co chce dosáhnout a čeho chce dosáhnout, co k tomu potřebuje. Nemám tu naivní představu o tom, že žák ze dne na den prostě nastoupí a řekne ano, já jsem teď lačný vzdělání, ale on se tak naučí pracovat dílčími kroky. Jak mu může poskytnout škola tu podporu? No minimálně v tom, že má sama vyjasněno, že chce takovým způsobem hodnotit. A proč takhle hodnotí? My si musíme nejdřív říct, jestli takhle chceme hodnotit a co nám to může přinést. Ne proto, že se to po nás chce, nebo že to je teď trend, kterým jako se všichni vydáme a budeme se bušit do prsou, že formativně hodnotíme. To je špatný cíl. A to samé je to u toho jednotlivého učitele a jednotlivého žáka. Jestliže se nám podaří nastavit, říkat, fajn, máš čas, máš prostor, ale jsou tady ta pravidla. Tohle to je to kritérium, podle kterého já tě budu hodnotit, tak jsou to přesně ty hranice, kdy se to dítě podle mě cítí bezpečně a kdy tu samotnou zodpovědnost jako přijímá rozhodně třeba dřív než před přijímacími zkouškami, kdy najednou víme, že nám začíná týct do pecek a musíme s tím něco dělat. Nemůžu ale říct zatím, že bych měl jako univerzální odpověď. Ten proces si myslím, že je u nás zatím velmi krátký na to, abych já mohl vyhodnotit a říct, ajajaj, tohle to bych teď nikomu mohl poradit, nebo takovouhle mám zkušenost. Zejména v momentě, kdy ta komunikace s žáky v tomto prostředí je velmi omezená a de facto nám znesnadňuje v tom procesu nějak systematicky a cíleně jako pokračovat. No a co rodiče? S nimi to také komunikujete? Celý život školy a v této době je to daleko intenzivněji potřeba, musí dostat informaci vlastně o tom, na jakých principech ta škola stojí. A jestli hodnotím, tak vlastně co hodnotím? Že budu hodnotit tohleto, aby se mi nestávalo, že mi před pololetím začne klepat na ředitelnu nebo na kabinet maminka a říká, hele, on už si to všechno zlepšil, ale ještě tu češtinu prostě musíme nějak vyladit. Tak nám to není. Je potřeba s rodiči komunikovat, a já teď vidím jako velkou šanci. Já si myslím, že ty školy mají v ruce trumfová esa, protože teď rodiče mnohdy viděli, jak probíhá, jak funguje výuka. Teď je to přece fajn, že ta maminka sleduje někde zpovzdálí, jak se učitel baví se svým dítětem. Najednou ona může pochopit, co se po něm chce. A spoustu dětí to pochopila. Ne, že by to předtím nechápala, ale asi tomu nevěnovala takovou pozornost, protože ty děti jsme zavřeli v 8 ráno do školy a ve 4 odpoledne jsme je vypustili a ten prostor tam nebyl až tak výrazný. Ale nám jde přece všem o stejnou věc. Rodičům i škole. To není to, že ty dvě síly stojí proti sobě. Nám jde teď momentálně o to, aby děti byly připraveny nejenom překlenout a zvládnout tuhle tu situaci. To je samozřejmě úkol SOS. Ale nám jde o to, abychom pochopili, na jakých principech děti vzděláváme a spojili jako ty síly a nabídli tomu dítěti ten prostor, ale také de facto ten pozitivní tlak na to, aby on ten potenciál naplňoval. A to jste dělali nějakou formou online třídních schůzek?
Samozřejmě ta komunikace školy směrem k rodičům je klíčová. My jsme nastavili systém online třídních schůzek, kdy se teda s rodiči setkáváme a řada učitelů využívá možnost konzultací, ať už třeba písemných, přes nějaké komunikační platformy, které využíváme, nebo další způsoby, to, jak to vyhovuje. Zase je rozdílná potřeba asi u těch prvňáků, kdy teď ta komunikace nám musela být velmi intenzivní v tom, aby si paní učitelka sjednotila ty principy, aby vysvětlila rodičům, že my nechceme, aby suplovali školu, že oni tam vlastně nejsou u toho, aby doučili to dítě, a my jsme si odškrtli na konci roku paráda, tak jsme ten maťák jako smázli a jedeme dál. Ne, tak na to nemůže fungovat. Tady bylo důležité to, aby si rodiče uvědomili, že oni musí nastavit podmínky, aby nastavili a garantovali nám řád, aby to dítě bylo v 8 hodin na online výuce a případně s náma vykomunikovalo, proč tam není, a aby poznalo, jakým způsobem, jakou metodou budeme pracovat a proč takhle pracujeme. Takže ta komunikace je, myslím, velmi intenzivní a já jsem za ní rád. Já jsem vlastně tohle vítám, protože se ty dva světy hodně zblížily, byť ve velmi specifickém virtuálním prostředí. Utečme teď od problematiky hodnocení a pojďme se na závěr zamyslet nad tím, jestli přemýšlíte o tom, jak využijete zkušenosti vlastně vašich učitelů z online výuky i v době klasické výuky, která doufejme nastane od září, takže budou žáci prostě chodit jenom do školy a nebudou už se vzdělávat rotačně nebo online. Myslíte si, že to, co jsme za ten rok zažili, bude využitelné i v době klasické školy? Já o tom nepochybuju. My si musíme uvědomit, a já si to uvědomuji už teď, že ta naše škola už nebude taková, jako byla před březnem 2020. Prostě nebude. Protože my jsme se v té zkušenosti výrazně posunuli. Ani ten učitel se nemůže dívat na toho žáka, na ten proces vzdělávání stejnýma očima, jako to bylo před tím uzavřením škol. Rozhodně ne. A těch možností, o kterých je potřeba přemýšlet, těch inspirací, které nám distanční výuka nabídla, je strašně moc. Teď je to možná čerstvý, ale víte, jak to je, zejména ve školství. Já si říkám, pak si k tomu sednu a už si k tomu nikdy nesednu. Ale ten učitel mi musí říct. A to je teď naším cílem, tím se vlastně vracím oslým úzkým na začátek našeho rozhovoru. Co je naším cílem teď po návratu? Není to známkování. Není to vrstvení informací, ze kterého já udělám závěrečné vysvědčení. Tou naší hlavní motivací je zjistit, jak jsme byli efektivní, v jakém stavu se nám žáci vrací, co teď potřebují oni, ne co potřebuji já. Učitel mi nemůže říct, já je potřebuju naučit. To je možná jeho potřeba, ale není to potřeba žáka. Žák, já musím jako učitel zjistit, aha, měli jsme takovéhle cíle, s tím jsme do nimi šli a jsme od něj jak moc daleko. Jsme od něj na metry, na míle daleko a to je potřeba teď zohlednit. A to, co si vezmeme z celé situace, já teda pevně věřím tomu, že jste dobrý prognostik a v září skutečně zahájíme třeba normální školní rok, ale rozhodně ty školy se mění, posunuli se technicky a učitelé se najednou naučili využívat věci, které si běžně nedovedli představit, že je budou, že nebo je odmítali a priori prostě řekli ne. Nějako mě to vyhovuje, takhle ne, já učím, takhle já toho cíle dosáhnu touto cestou. Takže my se tady zabýváme s celým vedením školy velkým, jako širokým spektrem inspirace po všech stránkách. A tady se nám fakt ukazuje, že žáci mohou pracovat doma na projektech, využití techniky a nelze odbočit od toho hodnocení, protože to hodnocení je pro mě zcela fatální a já se budu ptát každého učitele, co jsi se odnesl, co jsi zjistil sám o sobě po distanční výuce. Až teda opadne jako ta únava a začneme zase třeba normálně komunikovat a zvykneme si, že se třeba můžeme vidět ve zborovně, což bude strašně fajn. Karle, děkuji vám za to, že jste byl ochoten v dnešním webináři vystoupit a přeji hodně zdaru.
Já děkuji za vaše pozvání, přeju hodně zdaru vám a samozřejmě všem učitelům, ředitelům, všem rodičům. Je to společná velká věc, do které se pouštíme a kterou musíme projít, tak já věřím, že v ní obstojíme minimálně tak, jak jsme obstáli do teďka. Mějte se krásně a hezký zbytek školního roku. Naschledanou. Naschledanou.